Vítám vás u další epizody ze hry Planet Zoo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře. Jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky. No a máme tu další epizodu z módu Sandbox, kde se zase nějakým směrem posuneme malinko dál. Už jsme tady toho docela hodně nastavěli. V minulé epizodě jsme si vlastně udělali ten společný výběh pro Lemura Kata a pro Vary Červenýho, no a my se teďka díváme do výběhu Bizona a Bydloroha, kteří tady zrovna pěkně jako plavijou, takže to je fajn, že jsme to takhle stihli, no a vzadu potom vidíme ten výběh pro Lemura Katu a Vary a vpravo potom vidíte vlastně pavilon z toho safari, kde nám schází návštěvníci po té rampičce dolů, právě z té vyhlídkové terasy, takže to je v rámci tady toho, co jsme viděli, pojďme se na to mrknout. Já, jak jsem říkal, tak jsem tady dodělal ty jezírka, takže zleva jezírko, zprava jezírko. Udělal jsem tady nějaký sezení, tady taky. No a zas to tady vypadá malinko líp, takže takhle se můžeme podívat. Co tady my máme za problémy? Hele, zvířata mají hlad, ti lemuři čověče mají hlad a ti vidlorohové mají jako obecně problémy, takže pojďme se na to podívat, jak může mít lemur hlad, čerta starýho. No, my uděláme jednu věc, jasně, dáme zařízení, postavíme sem normálně chatu ošetřovatele, úplně takovou maluškou, tak doufám, že v ní bude elektřina. Tak, takže ukáž, mrkneme na to, bez elektřiny, jak kdybych to typoval. Pojďme se podívat, kam nám teda až dosáhne ta elektřina. Ježišmarja, ono končí těsně zatím, jo. To je teda blbý. Jo, toto je v pohodě, toto až nás tak netrápí. No nic, tak my tady uděláme zařízení, dáme si sem jeden prostě solární panel, který to bude napájet. Tak, potom až tady postavíme to, co plánuju v této epizodě, tak panel budeme moc odstranit. Tak, ukončit tuto výstavbu. Dáme sem nového zaměstnance, nového ošetřovatele. Ukaž, tady máme vlastně, jo, tady ten ošetřovatel. Já jsem si říkal, aby se dostal semka, on se tady přesto nedostane. Necháme to tak, necháme jednoho nového ošetřovatele, snad to zvládne. Ukaž, nechtěl bys jít jako zrovna semka zkontrolovat tady tyto zvířata, protože oni mají docela jako problém. Jo, dívej se, už tam jde, bezvadný. Už to jde tam zkouknout, takže snad jim navaří a udělá, co potřebujou. To by bylo bezvadný, jako aby nám tady hnedka nepomřeli, víš co, tak návštěvníci se na ně těšili, chcou se na ně podívat. Ukáž, podíváme se, co si ty tam píšeš, ty brďo. Jo, ale ty vypadáš hodně dobře, kamaráde. Ani se mrkneme, co ti lemuři budou dostávat, ty brďo. To jsem ještě nikdy neviděl. Takže brouky, že by nějaký smažený brouky nebo něco takového.
Jo, pěkně nasekat, jo, a to se ještě hejbe, takže to budou ještě živý broučci, ty brďo. To budou ještě živý broučci, koukám, že tady je taky hygiena, karanténa, vpravo tam vzadu jsou vidět podle mě, já nevím, jestli jsou to rukavice nebo nějaký tašky igelitový, já bych spíš řekl, že jsou to rukavice. Co, ty jsi to dal do trouby nebo co? Ty brďo, to jsou recepty jak podle babici. No a už se nám nese to jídlo pro ty lemury, takže super, že nám neumřou hlady. Tady jsme se mohli dívat na pána při práci, jak prostě vypadá práce ošetřovatele v naší zoologické zahradě. Skvělý, tento tam teda ještě oběhne, ty bláho. Jo, tady tento pavilon vypadá moc pěkně, je tady vidět, dívej se, jak oni si to tady prolízají. Jo, vyloženě jsou šťastní. No a já jsem si říkal, že tady v této epizodě bychom si mohli udělat výběh pro ty opičky, ty mančinky kapucínský budou tady. KL Malpa, jo, pro ty Malpy, jo. Tak si uděláme výběh pro ty Malpy. Jedna, druhá, třetí, vezmeme si všechny čtyři, oni se budou hodit. No a postavíme si pro ně tady takový pavilon. Mám takový namyšlený pavilon, viděl jsem nějaký námět, takže podle toho bych to chtěl postavit. Aby jsme měli, řekněme, jednak ty opice vedle sebe a druhák tady pak takhle, když to bude mít, tak tady se bude pěkně vzadu zatím rysovat ten pavilon. Takže pojďme se pustit do stavění toho pavilonu. Začínáme úpravou té země, protože bude to takový malinko vyvýšený, bude tam takový vstup, ne úplně schody, ale rampička. No, jedna a dva vevnitř potom plánuji udělat takový jezero, takže proto jsem to tady takhle vyvýšil. No, počítám, že v tom našem pavilonu pro ty Malpy bude vlastně jak záchod, tak bych tam chtěl umístit tři obchody nějaký, aby to tam prostě ty návštěvníky opravdu táhlo, protože když tam nic neumístíme, tak myslím si, že ta Malpa nebude dostatečně, řeknu, pro ně tak atraktivní, aby tam ti návštěvníci chodili, tak proto jsem jednak tady dal ty záchody, jednak teda samozřejmě, protože záchodů máme málo, a druhák, protože furt to je něco, co by je prostě lákalo jít tam. Zjistil jsem to, že tady tyto budovy, které oni mají jako potřeby, tak opravdu oni je vyhledávají a chodí za něma. Takže pokud chcete někde prostě, aby vám návštěvníci chodili, a vy už to možná mnozí víte, že jo, jenom mě to tak dlouho trvalo, tak tam dávejte tady tyto budovy a oni tam budou chodit. No a začal jsem teda napřed s úpravou jakoby toho vnitřního uspořádání toho pavilonu, protože když to tady potom postavím, tak už se mě, až tady vůbec stavím dokola ten pavilon, tak pak už se mě to bude docela špatně dělat, jako. Takže já jsem napřed si to tady tak vyměřil, měl jsem nějakou představu, dokonce jsem si to na papírek nakreslil, námět jsem našel někde na internetu, takže jsem měl nějakou představu, jak to má vypadat, chtěl jsem si tady rozestavět vyloženě jenom prostě ten základ toho výběhu, potom kde bude nějaký strom nebo nějaký keř, tak to už je pak jako de facto jedno, ale základ jsem si prostě chtěl udělat ještě než tam budou ty zdi. No a tady už vlastně stavíme obvod toho pavilonu. Ono se to zdá možná takhle teďka veliký, ale zas tak hrozný to teda nebude nakonec. Tady oddělíme potom tu část vlastně, nevím, jestli to mám říkat nějaký foyer nebo co, ale vlastně bude tam vchod, lidi budou chodit na ten záchod a pak bude doleva prostě odbočka už do toho průchozího výběhu, protože Malpa je zase jedno z málo zvířat, který tady v Planet Zoo může mít ten průchozí výběh, takže to my využijeme. Tady máme ty tři obchody, které si sem dáme a zatím jsem jenom udělal vyloženě obvod, abych věděl, jak to bude vypadat. Ještě sem dáme i toto, i tady tu chatu pro toho ošetřovatele, protože kam jinam chceš dát, když už tady mě tady budou vznikat takový vnitřní prostory, které budou prázdný, no tak samozřejmě jsem si říkal, že to využiju i pro tady toto vybavení pro ty zaměstnance. No a vlastně celý to bude kombinace tady té
bílé omítnuté zdi a tady těch hnědejch dřevěných desek, taková nějaká lavenová, lakovaná fušna, teď jsem si nemohl vzpomenout na ten název. No a ze všech čtyřech stran potom dáme takovýto okna, takže to bude kompletně prostě prosvětlený ten pavilon. Myslím si, že to bude dobrý. Tak nějak to mám přesně v hlavě, jak by to mělo vypadat, takže tady to ještě povotáčíme, tady to dáme, jo. Potom, když se mě to povede, myslím si, že, nebo já už vím teďka, že se mě ten pavilon povedl, tak já to říkám i na konci tady tohoto videa, tak bych ho chtěl umístit na Steam normálně do workshopu, abyste si případně tady ten pavilon mohli stáhnout. Zatím jsem to ještě neskoušel, jestli to jde, ale myslím si, že by neměl být nějaký zásadní problém. Nevím, v jakém stavu se mě tam podaří uložit nebo ne, ale jakmile tam bude, tak určitě dám vědět, abyste si ho případně mohli i vy stáhnout do té své zoologické zahrady. Takže neustále nějaké úpravy, furt jsem tam přidával, oddělával, že jo, tam mě to nesedělo, tam mě to přebývalo, takže práce je s tím hodně, no. To si ani netipnete, kolik mě třeba takový postavení pavilonu dá, zabere času. Určitě to můžete zkusit do komentů, napsat, kolik si myslíte, a je to v řádu hodin teda, nejsou to minuty, jo. Takže tady už se pomaličku rýsuje celý ten vzhled toho pavilonu, to znamená, budou tam takový čtyři jakoby mohutnější rohy, ta budova bude mít čtyři mohutnější rohy, který bude potom spojovat tady, který budou potom spojovat tady ty prosklený zdi, který vlastně budou pěkně prosvětlovat celý ten interiér toho pavilonu. No a vlastně ty zvířata, jak zvířata, tak i návštěvníci se tam pak budou cítit báječně, opravdu báječně. Takže pomalu si to užijte, tu stavbu, podívejte se, jak se to stavilo, no a uvidíme se, až to bude postavený. Spíš jako uslyšíme se, až to bude postavený.
Teď už se nacházíme uvnitř pavilonu pro ty Malpy. Takže takhle to tady zhruba vypadá. Kde pak oni jsou, holky? No, někde tady po stromech. Jich je tady zatím málo, ale já už jsem byl v obchodním středisku, takže jsem ještě další dvě přikoupil. No, tady máme vlastně takovou, jakoby, toto je ten výběh. Tady, jak jsem říkal, máme vlastně v pravé straně vchod. Tady jsou potom záchody, tady koukám trošku nepořádek. No a tudy potom už většinou teda návštěvníci vchází do toho výběhu těch Malp. Ty tady mají obrovský lezení samozřejmě. Teď jsem se do toho zamotal, pardon. Ty jo, tady teda to je. Takže tady mají obrovský lezení, zrovna tady jedna lezla. No, tady je jedna, ne, to není, tady je vlastně, tady je ten, to je reproduktor, aby tady dělal zvuk jihoamerické džungle. No a tady máme nějaký návštěvníky, kteří sem přichází, akorát oni se mě teda většinou vždycky sem přijdou a tudy se zase vrátí zpátky, takže já bych potřeboval nějaký způsob, jak je nalákat semka tady do té zadní části, takže uvidíme. Jinak ten pavilon vlastně celý je kombinace tady toho, tady té omítknuté zdi a tady toho dřeva. No a nemá to teda střechu, jo, takže může tam občas i zapršet. No a takhle se můžeme podívat zvenku, takhle nám to vypadá zvenku. Co tady jde za to, za demonstranty? Ty bláho, tak jste vy normální. Asi jsou nějaký nespokojení, no a tady už to takhle máme zvenku. Uprchlo nebezpečné zvíře, kdo pak nám uprchl? Jo, tady ten gepard, čověče. Ale to už se mě stalo za poslední chvíli po druhé. Teda jaguár, pardon, samozřejmě, že jaguár. No a takhle vlastně se můžeme podívat, vypadá ten náš výběh ze zadu, nebo z dálky. No, a pokud to půjde, tak bych ho potom nechal uložit jako blueprint na Steam, takže pokud mě to půjde, tak ho určitě nejpozději do 24 hodin uložím na ten Steam, abyste si ten pavilon mohli stáhnout a dát i do té své zoologické zahrady, není to až nic tak složitýho a myslím si, že to celkem nadělá parády. Tady určitě můžeme skončit tu naši epizodu. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, doufám, že se vám náš nový pavilon líbí, jestli jo, tak určitě dejte like, dejte koment, no a já se budu těšit na vás všechny zase v dalším videu. Mějte se fajn a zatím čau.